Veronika Navrátilová, mimořádná událost, konjunkce mezi Saturnem a Plutem. V těchto týdnech se na nebesích formuje konjunkce mezi Saturnem a Plutem ve znamení Kozoroha. Koncem dubna se k sobě přiblíží zhruba na 2,5 stupně. Následně se Saturn otočí do zpětného chodu a zcela přesně se s Plutem spojí v lednu roku 2020. Vzhledem k pomalému chodu obou planet se ale dají oba roky 2019 a 2020 uvažovat pod vlivem této konjunkce. A astrologický význam tohoto spojení je zcela mimořádný, protože k němu dochází jednou za 33 až 38 let, tedy bez ohledu na znamení. Kdyby vás zajímalo, kdy naposledy se Saturn s Plutem střetl přímo v Kozorohu, pak bychom se museli vrátit zpět v čase zhruba o 500 let. A právě tam bych chtěla začít a podívat se, co zajímavého se dělo kolem roku 1518, pro co možná nejlepší představu, co by nás mohlo čekat nyní. V tomto případě skutečně není potřeba hledat dlouho. Výsledek zní 95 tezí. Na přelomu října a listopadu roku 1517, tedy pod vlivem formující se konjunkce Saturna s Plutem v Kozorohu, zveřejnil augustiniánský mnich a profesor morální teologie Martin Luther 95 tezí, v nichž kritizoval to, co považoval za zneužívání náboženství, především tehdejší praxi kupčení s odpustky. Spustil tím celoevropské reformní hnutí, které navždy změnilo Evropu i křesťanství. Proto ta mimořádná událost v titulku mého článku. Jak vidíte, Saturn v konjunkci s Plutem má obrovskou moc pohnout stavem věcí, systémů, organizací, vlád a tak dále, zdánlivě nedotknutelných. Limity v tomto ohledu neexistují. Žádné uspořádání, mocnost, kontinent či jakékoliv tabu není dostatečně velké či silné, aby se před ním potenciál této konjunkce zastavil. Pojďme si v pár větách vysvětlit, co planety, jež jsou ve hře, symbolizují. Saturn, jak už jsem naznačila, a obzvláště ve znamení Kozoroha, kde je výrazně posílen, znamená vrcholnou autoritu. Nejen v 16. století se za takovou autoritu jistě dala považovat církev, a to obzvlášť ve chvíli, kdy se paradoxně a patologicky stavěla do mocenského postavení vůči lidu. V dnešní době si pod Saturnem můžeme představit například náboženství, hlavně pak takové, které vyzývají k ortodoxnímu vyznávání nebo přísnému dodržování pravidel. Ale Saturn nejsou jen náboženství, také veškeré státní instituce, vláda, justice, velké korporace a světové mocnosti. To vše je díky konjunkci vystaveno silnému působení Pluta. A teď pár vět k Plutu. Pluto volá po transformaci a hloubkové rekonstrukci. Jeho vliv je velmi silný a intenzivní. Dokáže jít do opravdových extrémů. Pluto má neskutečnou moc a když chce, nezastaví ho nic a nikdo. Síla Pluta vychází z jeho hlubinné podstaty, tedy nejde o žádný vánek a ani uragán. Díky tomu je Pluto schopen skutečně bourat, tolik obávaná rekonstrukce je v jeho případě ideální případ. V klientské praxi jsem viděla mnoho a mnoho horoskopů, v nichž se Pluto podepsal pod temnými okolnostmi a osudy. Pluto ale nechce ničit prvoplánově. Objekty svých hloubkově transformačních choutek si pečlivě vybírá.
Jeho obětí se většinou stává cokoliv patologického, nezdravě nastaveného, nesprávně fungujícího a tak dále. Když se vrátím zpět do roku 1517, původní Lutherova myšlenka při sepsání 95 tezí byla proměna stávající církve se všemi nemorálními odpustky a veškerým zneužíváním náboženské moci. Jenže se ukázalo, že proměna by musela být tak daleko sáhlá, že bylo schůdnější budovat církevní struktury nové. Toto mi silně připomíná současnou Evropskou unii. Mocenský kolos, který na jedné straně v rámci strachu z rozpadu utahuje šrouby, tlačí na členské státy a mnohdy nesmyslně diktuje. Na druhé straně čelí sílícímu tlaku, obzvláště ze strany méně poslušných států a jejich výrazných lídrů. Multikulturalismus, migrační vlna z Afriky, sílící diktát EU, rozmach stran s národním cítěním a kritickým myšlením napříč celou Evropou. Uvažují-li nastupující konjunkci mezi Saturnem a Plutem ve světle těchto faktů, troufám si tvrdit, že rozpad EU, případně zásadní události k jejímu následnému rozpadu vedoucí, rozhodně nelze vyloučit. Taková předpověď může mnohým připadat dramatická, ale ono může být ve skutečnosti ještě o něco hůře. Napěťové vazby mezi Saturnem a Plutem totiž umí taky válku. To se prokázalo v případě obou obřích světových konfliktů v roce 1914, Saturn s Plutem v konjunkci, a v roce 1939 kvadratura mezi Saturnem a Plutem. Vzhledem k sílícímu celosvětovému napětí v současné době nelze pod vlivem naší konjunkce bohužel vyloučit ani tento scénář nejčernější z nejčernějších. No a z tohoto pohledu by případný rozpad EU byl vlastně celkem legrace. Dít se toho ve světě ale může a bude mnohem víc. Tak se nechme překvapit.